Já si myslím, že pan Kraus je určitou osobností a takovéto pozvánky se prostě nesmí a nemohou odmítnout. Absolutně ne. Já bych se ho zeptal, ale odpověď asi znám, co byly pro něj nejzajímavější hosté a jestli ho to stále ještě tak baví, poněvadž myslím si, že má úžasnou práci, že si téměř může vybrat, s kým v této zemi se chce sejít. Já se velice těším, doufám, že nesklamu mi milí spoluobčané v Něvkovicích, kde mám chatu a kde asi kvůli mě budou držet hospodu otevřenou.